společnost RPG Industries SE, finančníka Zdenka Bakaly, dostala od ministerstva financí pokutu 30 milionů za to, že převedla bývalé byty OKD do porušila privatizační smlouvu, protože stávající a stopneme. Nahoru, nahoru. A šiu. Pace a bác. Společnost v pondělí podala ústavní stížnost na usnesení sněmovny. Poslanci předběžně bác. Jinak, než je nabídnout ke koupi stávající nájemníků. Naše televize už vyrostla skoro v dospělou slečnu.